Ahoj, vítejte na baru. Já jsem Tomáš, barman, který míchá koktejly s rohlíkem. Dnešní drink New York Sour. New York Sour je variací neboli takzvaným twistem na nejznámější klasický koktejl s použitím vaječného bílku. Whisky Sour. Sladkokyselá chuť s velkou porcí whisky, kdy se nejvíce používá asi bourbon, žitná whisky, anebo také kanadská whisky, je zde zjemněná o vaječný bílek. Koktejl je na závěr doplněn o červené víno. Pokud se podíváme do historie, tak víme, že New York Sour koktejl byl vytvořen někdy kolem roku 1880 a to barmanem v Chicagu. Původně byl tento koktejl pojmenován několika názvy, například Continental Sour, následně byl znám také jako Southern Whisky Sour neboli jižanský, a také jako Brunswick Sour a nebo Claret Snap, než se stal nejlépe známým jako New York Sour. Bylo to pravděpodobně po barmanovi z Manhattanu, který ho začal jako první prodávat a také ho proslavil. Pojďme si tento skvělý drink namíchat. Jako první si předchladíme sklenici, v které koktejl budeme servírovat. Dáme na stranu a vezmeme si shaker. Používám francouzský neboli Parisien shaker, pařížský shaker a jako první budu dávat bílek. Vždycky začínáme nejlevnější ingrediencí, i když vajíčka, nevím, jestli jsou dneska nejlevnější. Každé vejce obsahuje asi 2 cm bílku, což je ideální do každého receptu na sour. Dáme na stranu a narušíme strukturu bílku tak, aby jsme poté vytvořili dobře texturu. Zkontrolujeme vůni, jestli je bílek v pořádku a jdeme dávkovat další ingredience. 6 cm whisky, já používám tady v tom případě whisky Naked Grouse, což je Scotch Blended Malt whisky, složená z několika single malt whisek, několika sladových whisek z jedné palírny. Obsahuje Macallan, Highland Park a taky whisky Glenrothes. Unikátní whisky a skvělá na míchání koktejlů. Poté přidáme 3 cm čerstvě vymačkané citronové šťávy. Vezmeme si prkínko, poválíme si citron. Krojíme v polovině, aby se nám dobře citron mačkal. A vezmeme si pákový list na citrusy. Vždycky je lepší si citron odměřit. Každý citrus nám dává jiné množství šťávy. 2 cl, takže potřebujeme ještě 1. A 3. Takže jsme dali 6 cl whisky a polovinu citronové šťávy. Přidáme cukrový sirup 1:1, 500 g cukru, půl litru horké vody a dáme 1,5 cm. Takže polovinu citrusové šťávy. Teď přidáme střik Angostura Bitters, aromatické hořčidlo a jdeme na shakerování. Poprvé použijeme tzv. Dry shake, shakerování bez ledu, abychom propojili veškeré ingredience s vaječným bílkem a vytvořili pěknou texturu. Jdeme na to. Uzavřeme shaker a jdeme na to. Když jsem byl v New Orleans, tak jsem u jednoho starého barmana viděl takový speciální typ shakerování. Ne nad ramenama, přece jenom už jsem taky trochu starší a ramena mě bolí, takže shakerujeme pod ramenama a já tomu vždycky říkám takový divoký bake. Takhle se nám krásně spění obsah shakeru a dobře to funguje. Začneme pomalu a přidáváme na obrátkách. Někdy jsem viděl i automatické shakery, které právě shakerovaly vertikálně a vytvářely skvělou pěnu. Odstraníme horní část shakeru a přidáme led. Naplníme až po okraj. Opět přiklopíme a pokračujeme v shakerování. Otevřeme. Teď si přecedíme vodu ze sklenice, v které drink budeme servírovat. A jdeme na to. Použijeme barové sítko, neboli strainer, a také jemné kuchyňské sítko. Jemné kuchyňské sítko používáme proto, aby jsme odstranili rozdrcený led a nedávali ho do koktejlu. Mohl by nám ředit drink potom. Paráda. Po přelití veškerého obsahu z shakeru do sklenice chvilinku počkáme, než se pěna separuje od tekutiny a přidáme červené víno. Pomocí takovéhle lžičky, která má na konci plošinu, budeme hezky vrstvit víno pod pěnu. Řekli jsme, že přidáváme 2 cl. Přidáváme 1,5 cm až 2 cl vína. Stačí.
A na závěr uděláme zástřih citronové kůry. Nožem na plocho si seřízneme kůru. Odstraníme spodní část, která je hořká a nechceme jít do drinku. A kůru si jenom lehce očistíme. Drink zastříkneme a kůru položíme na sklenici. Tohle je New York Whisky Sour. Jak už jsme zmínili, v jednom z předchozích názvů Brunswick Sour se ukrývá drink, který je bez vaječného bílku, tedy whisky, citronová šťáva, cukrový sirup a na konci také červené víno. Pojďme si New York Sour konečně ochutnat. Ta textura neboli pěna whisky souru je nahoře bezvadná. Pije se vám ten drink například jako cappuccino. Hezky propojuje veškeré ingredience, srovná tu sladkost a kyselost dohromady a hezky zvýrazní a podpoří chuť whisky. Takovou, jakou použijete whisky, takový bude váš New York Sour. Také záleží na kvalitě červeného vína. Ono přeci jen záleží na každé ingredienci, kterou v koktejlech používáte. Přeci jen i ve svých míchaných nápojích chcete pít kvalitní alkohol, jako je například tahle whisky. A u dalších koktejlů nejen z whisky se s vámi budu těšit opět na viděnou. Kde jinde než na baru. Tak ahoj.